Dobrý den, jmenuji se David a chtěl bych vám představit náš nový výrobek bezpečnostní kování RN Mandelo. Bezpečnostní kování RN Mandelo je vyrobeno z nerezové oceli a v povrchové úpravě nerez mat. U bezpečnostního kování RN je přísně hranatý štít a svými prvky, jako je kryt vložky, madlo a klika, působí velmi moderně. U vnitřního štítu nejsou viditelné hlavy šroubů. Štít tak společně s klikou působí velmi čistě. Bezpečnostní kování RN vyrábíme ve dvou roztečích 90 a 72. Ve standardním provedení bude bezpečnostní kování na sílu dveří 38 až 50. Součástí balení jsou dvě sady spojovacích šroubů, a to na tloušťku dveří 38 až 45 mm a 45 až 50 mm. Součástí balení je i vratný mechanismus kliky. Na povrchovou úpravu nerez mat poskytujeme 10letou záruku. Samotná montáž bezpečnostního kování RN Mandelo je velice jednoduchá. Začínáme venkovním štítem, který si nasadíme z vnější strany na bezpečnostní dveře. Dalším krokem při montáži nového bezpečnostního kování RN Mandelo je nasazení výstuhy vnitřního štítu, do kterého už jsme si vložili vratný mechanismus. Vnitřní výstuhu přichytím na dveře a na vnější štít 3 šrouby M6. Na výstuhu vnitřního štítu nasadíme kryt vnitřního štítu. Po nasazení krytu vnitřního štítu nasadíme kliku, dotáhneme červíka. Jako poslední vyzkoušíme funkčnost vložky a samotného kování.